Dobrý den. Ty věci? Já ani nevím, co to je. To mi tam dal někdo, kdo usiluje o eliminaci mé osoby. Co pak nevíte, že tohle celé je štvavá profesionální kampaň proti mé osobě? A to by byl útok na základy právního státu. Já vyžaduji klid na práci. Na klidnou, soustředěnou práci pro dobro nás všech. Jsem ovšem ochoten dělat ústupky, pokud budou odloženy tyto nefér zbraně. Toto je důsledek zpackané práce mých předchůdců. Já jsem tuto situaci zdědil a nemohl jsem s tím nic udělat. Dokud nemáte politika doma, je snadné se ho zbavit. Volit nemusí být zbytečné. Kroužkujte podle www.blablanevolim.cz.